V místní sportovní hale se před pár dny konal další ročník turnaje ve stolním tenisu. Podnik s názvem Tachovská pálka byl určen dětem i dospělým. Pro všechny příznivce tohoto sportu ho připravil stolně tenisový oddíl tělovýchovné jednoty Slavoj, a to už po páté v řadě. V rámci turnaje zápolili bezmála 40 účastníků. Spokojený jsem rád, že aspoň přišli ty lidi, kteří mi to přislíbili, když pár ještě jedinců zůstalo doma, ale máme 25 dospělých a 12 dětí. Zdaleka se nejednalo jen o hráče přímo z Tachova. Dorazili například také zástupci Plané, Chodové Plané, Boru, ale třeba i Mariánských Lázní. Máme dospěláci dvou hru, čtyř hru, ta je nalosovaná, to znamená vždycky nasazený lepší hráči, k tomu se dolosujou. A pak máme ještě dvou hru a čtyř hru pro mládež, aby si taky zahráli víc. Pro jednotlivce v kategorii dospělých byl připraven ještě i jakýsi bonus, a to hlavně proto, aby pro některé turnaj neskončil třeba hned po prvním zápase. Vlastně základní pavouk ze 16, ty, co první vypadnou, si zahrajou malý finále vlastně obráceným gardu, a potom ještě od 17. je cena útěchy. Na startovní listinu se letos zapsal kromě jiných například i Jaroslav Hrčka z Tachova, loňský vítěz ve dvouhře. Ohledně případné obhajoby byl ale opatrný. No, tak vidím to, musím se snažit nějak to přežít, hlavně protože jsem přišel teďka z noční a bude to boj, no, hlavně abych tady toho neusnul. No. Mezi mládežníky měl hned několikanásobné zastoupení kroužek stolního tenisu, který funguje při Domu dětí a mládeže. Jeho vedoucí aktivity takového druhu samozřejmě jen vítá. Je to dobrá věc, jsou tady děti z Boru, jsou tady i děti z Plané. De facto tyto děti se můžou udělat konfrontaci s ostatními, kteří tento stolní tenis hrají a kteří mají třeba jinou výkonnost než děti tady z Tachova. Kroužek stolního tenisu zahajuje pravidelnou činnost v tomto školním roce právě v těchto dnech. Tréninky se konají ve sportovní hale vždy ve čtvrtek odpoledne. Kdo by měl zájem se přidat, může se prý určitě přijít podívat. Na následující období chystá kroužek i svůj vlastní turnaj. Bude pořádán na začátku prosince, kdy to bude bráno jako mikulášský turnaj. Nutno podotknout, že i přímo Tachovskou pálku dělají organizátoři hlavně kvůli mládeži. Navíc jsem to teda udělal i pro ty děti, se snažím udělat ještě družstvo Tachovskou Dčko, že budou hrát okresní soutěž, takže ty lepší z toho Domu dětí jsem si vybral vlastně ještě i do toho dalšího družstva. V letošní sezóně by tak měl mít Slavoj v soutěži celkem 4 týmy. V rámci okresu se bude zápolit v soutěži první a druhé třídy. Navíc se nám teda tam nahlásil ještě další družstva, takže jsme to trošičku rozšířili. Mělo by to být ještě trošku zajímavější. Ale zpět k turnajovému dění, respektive k výsledkům. Ve dvouhře dospělých nakonec opět zvítězil Jaroslav Hrčka. Ve čtyřhře pak František Pitra a Pavel Mikulášek. Z mládežníků byla nejlepší Tereza Říhová, ve čtyřhře vybojovali zlato Daniel Krivda a Miroslav Soukup.